Já jsem tu zase na pokoji a vítám vás o takový menší arabský ochutnávce. No, jako první mám tu nějaký Twinkies divný a takový taky pičovinky, protože vlastně něco jsem viděl v obchodě, tak jsem to vzal. Takže ochutnávka. No a jako první bych teda vzal, oni tu mají víc druhů Twinkies, takže jako první mám takhle Twinkies icing. Myslím. Takže asi zmražený. Nevím. Tak to ochutnáme, ne? Oho! Pozor, dámy a pánové. Pozor. Tak ta Twinkies vypadá dobře. Je prostě Twinkie, ale má to takovou bílou polevu. Momentík. Já to jenom schýlím, počkejte. Dobře, sorry za menší střih, ale já jsem to jenom, já jsem chtěl jenom ukázat mamce, takže... No, tak to jdem ochutnat. No a... Ty vole. Twinkies. Ty vole. Jo, to jsem ještě chtěl už dát. Můžu koupit další zeptat. Tak to se dá s ním, dámy a pánové. Nevím, co to je. Nevím, co to je vůbec. Protože to je jako nějaký sušenky. No a jdeme se na to podívat. A jak tak poslouchám, tak tam toho bude víc. Ty vole. Tyhle, to vypadá jak nějaký pamesek pro psyka, dámy a pánové. No. Teď jo. Tak jo. Jo, ochutnáme. Se cítím chuť, jako cítím chuť, ale je tak slabá, že prostě to k ničemu nedokážu přirovnat. Já bych jako divákům přirovnal k něčemu, co máme v Česku, ale ta chuť je tak slabá, že prostě vůbec to k ničemu nedokážu přirovnat. Co mi to připomíná strašně? Nějakou takovou plněnou sušenku něčím. Teď se nemůžu vzpomenout. A jedno, jdeme na další. Jako další to máme opět něco jako Twinkies. Můžete vidět takhle. Plněný čokoládou. Uvidíme. Opět je to arabské, že jo? No, jak jsem říkal, je to Twinkie zase. Jenom tam je napsáno to-do. Tak ukažte. Jenom ukážte. No. No, jako, tak schválně. To přidáš s rumem normálně. Já to normálně... Mám tady cítím rum. A
nevím proč. A je to... Je to dobrý. Jdeme zatím dál. Asi já pak dojím. No. Akorát další tu máme. Mini Cheetos. Dangerously cheese. Vypadá to jako naše český San Cheetos. No nevím, jestli je to český. To je spíš takový italský název, ale... No. Oni se do nás v Česku prodává, tak... Jak to vypadá? A trošku mi to připomíná sýrový křupky. Ta vlána. Ale, vlána. Říkám, sýrový křupky. No, jako další tu máme Oreo, ale není černý. Chodíme. Schválně viděli jste teďka obrázek, tak schválně se to bude padat stejně jako na obrázku. Tak, jestli se k tomu dostanu. No jo. No mani. A prostě necítíš žádnou chuť, jakoby. No nic. Co by dál? Máme tu nějaký kicker. Choco Scoops. Kodíme. Ale abych asi pravdu řekl, tak mi to maličko připomíná náš český Chocapic, takový tu Nesquik, že ne Nesquik, ne. Takový ty tyčinky, jak máte Ceremonies, Nesquik a Chocapic. Takový ty tyčinky, znáte to, ne? Mě to normálně připomíná. No. Ještě ten obal. Na to koupím zase. To dobrý. Tak to hodně dobrý, diváci. To dobrý. To nejlepší. Dále to jsou nějaké sušenky. To je to dobře, což jo. No. Linda zkouše. Tak tohle dělat se vážně paradivně. No ale nevím, co si od toho mám... Co od toho mám čekat. No, jako pišku. No. Že by to bylo nějaký dobrý. Začne se to dojít v hubě. Máte někdo jakýho zembrambůrky? Já si tak, že se to drolí. Tam.
Další tu máme? Nevím. Nevím. Nějaký obal. Není tam obrázek ani nic, takže... To si děláte prdel. Já normálně nekecám. Ale smrdí to jako hlína. A nevím, jestli to vůbec je jedlý. Tady jsi to s ním. Já se dokoupím do Čech, kdybyste to... A tady jsi to s ním za 15 lajků. Tak, kousnu si. Tady do toho si kousnu jenom za 15 lajků. To fakt žrát nebudu. Ne, panové, tohle fakt žrát nebudu. Já si to koupím ještě jednou. Do Čech. Když dáte 15 lajků, tak to sežeru. Dále tu máme něco... Nějaký žel... Tady nějaký ořechy. Upřímně, mě to přijde sympatický. Mňam. To voní. Tak to... Mňam. A to jenom má nějak ty naše v té plechovce. To je výborný. Mám na večer televizi. To je výborný. 10 z 10. Pokračujem. Dál tu máme něco, co nevím, jestli vůbec bude dobrý. Dobrá, musíš. Yes. Takováhle sušenka, no. Ale jako voní fajně. Voní to fajně. Já to ochutnám dát diváci. Dobrý. Jaký dobrý? Jak, ne, tady máš ode mě Oreo. A jiný Oreo, to je lepší. To mi chutná hodně. Co? Co to vem? A to je dvě. Dobrý. To tam dvě, na. Jako další, těch Twinkies tu mám docela dost. Tady jste zase... Je, sorry. Nevím. Tady jste nějaký čokoládový. No, kašlupe. Tě to nejde ani vytáhnout, diváci, nej? To nejde vůbec. Tak za tohle strhnu body. Já vím, jak to chutná. Já vím. Jo, mi to vypadlo. Ty vole. Tak. Já nevím, k čemu to přirovnat teďka. Ale to hodně dobrý. To si samozřejmě taky zažiru po videu.
dále. Přijde, že to je to samý. To je divný ovoce. Tady to vůbec nevím. K čemu přijela? Jsi kuda? Dávaj si to. Já nevím, k čemu přijela. No, dále tu máme něco. Vypadá to prostě na obrázku jako česká roláda. Oh my god. Ty vole, ty to dělají pro koho, hej? To je dětská pojistka nebo co? To musí teda dostat. No. Jak to vypadá? Maně roláda. Co vám řeknu? No dobrá. No. Tu máme jen pár věcí. Takže já to teďka vyberu náhodně. To se vypadá na další roládu. Dobrý. Jo jo. Natáčím, hej. Oky jsou vyjeveny z ptáků. Bez dvojí smyslu, jo? Další roláda. No ta je roláda. Už tady mám dávat lidi. Dále, tu máme něco takovýho. Jaj? Tak vážně? Jenom jedno? Ty vole. A tak to nejmoc dobrý. Ne. A to schválně nabídu mámě. Mámě, dej si. Ale víte co? Protože mám rád svoje diváky, tak tam tu zeď jakoby sežeru nakonec. Má to být ochutnávka, že jo? Tak to prostě ochutnáme. Máme tu další Twinky. Ty Arabové normálně žijou z Twinkies, nebo já nevím. A to je taková unavená Twinky teda. No tak tady je různá. To je nějaké perlička, já si znáte tu zimní pasu. Nabídnu. Mám zle dobrý. A jo.
No, máme tu poslední ty věci. Tady z tu Twinkie jsem jednou natáčel solo, takže vlastně už natáčet nemusím. Máme tu biskrém. Nevím, co je. Nevím, co od toho mám očekávat. A potom ochutnáme tu zeď takovou. Ty vole, hej. No, no pak, nevím. Připadá mi to takový ten piškor s tím želé pod tou čokoládou. Dobrý to je, ale druhý se to jak piča. Další Twinkie. Čekaj. Tajstu jsem měl vlastně. Jsem měl tajstu. Ale mi patří mi vzal dvakrát. No a máme tu teda poslední. A vypadá to, že... Ne. To vypadá, že to je s těma jejich fíkama. Já nevím. No. To je odporný. No, ne. V životě nežeru jejich fíky, ne. Tady mají sušenku s fíkama jejich. Máme tu poslední věc. Bramburky. Sýrový. Arabský lajsky. No. Mám na večer televizi. To je to hodně dobrý. No. A protože vás tam mám dát diváci, to pro vás udělám. A kde nějaký tý byl? Nevím. Jako vypadá to nesympaticky, ale je to chutnávka, takže. Mňam. To je vodrychový. Mňam. Kole, přišel mi to nesympatický, ale jako... Víte, to je hodně dobrý. Na to dám být od mamě. To není ani sladký. Dej si mamě, je to hodně dobrý. Já mám to měsce jenom. Vodrychový. Tak se chci volat, že pojďte lé. Tak se tím spí. Je to chudná jako. Nej. Jak cement. Jaký dement? Nic. Takže proto to chudná. Já vím. Best rage forever. No, proto to ochutnávkové video, to vydám zvlášť, to bylo všechno, doufám, že se vám ochutnávky líbily a možná ještě něco dokoupím, takže u dalších ochutnávek možná, anebo při něčem se s váma zase loučím, takže čauky.